Tak, máme tady hlavní postavu. To měl být nějaký dospělej a hodně výrazný týpek. Spíš mladý a obyčejný, jakože neobyčejný příběh obyčejného kluka. No, tak dobře. Ale kde se objeví? Příběh měl začít v lese. Myslím, že by bylo lepší, kdyby začínal ve městě. Dobře. Sako? Spíš běžné oblečení. Takže naše postava... Co kdyby se jmenoval Jonáš? Může být. Jonáš ve městě v klasickém oblečení. Ale co by tak mohl dělat? Třeba pojede metrem a někdo ho začne sledovat. A dojede až na úplný okraj města. Byl by dost paranoidní, protože by si všiml jeho společnosti. Pak by se dostal do opuštěné části města a myslí si, že chlapa se třás. To už se za ním rozběhne jiný chlap se psem. Místo toho psa bych dala druhýho chlapa. Jsou dva, ale neběžej. Jedou v autě. Ale proč za ním vlastně jedou? Protože vykradl banku. A najednou najde kolo, nasedne na něj, aby mu jel. No, to kolo tam vůbec nebude. Prostě poběží. Oni ho pak doženou, obklíčej. Uklíčej ho. A hoděj ho do... A najednou je to prostřižený do toho, jak padá do bazénu. A oni už pozadí odcházejí. A pak jde Jonáš do obchodu. Ale půjde mokrej do toho obchodu. No, tak půjde suchej. Měla jsi pauzu? Ne, něco tomu chybí. Víc akce. Jo, výbuchy. Střílení. Oheň. Fajty. Jogurt. Co? Jo, prosím, jogurt. Pak musí někoho zachránit. Jo. Jonáš hrdina. Tak, kdy to tam zítra odnese? Tak ve dvě v centru? Jo, ve dvě. Dobrý.
paskvil. To nemá žádný příběh. Seberte se a vypadněte. A zavřete zase u dveře. Pardon. S Bohem. Naschledanou.